Já jsem dal Tondovi, že jsem říkala, já bych chtěla hlavně tě natáčet, tak fotíš a zároveň byste někam jeli s Michalem, kde budete jenom sami, aby byla nějaká intimita přeci jenom. A když Tonda nabídl Černobyl, tak jsem se trošku vyděsila na začátku, protože to nebyla moje úplně jako největší ambice jet zrovna na Ukrajinu. Ale zároveň pak jsem si říkala, že to je samozřejmě skvělý, že to má v sobě jako i silný symbolický takový otisk destrukce toho Černobylu a rekonstrukce něčeho nového. Myslím si, že to bylo úplně první natáčení, ne, co jsme spolu měli, že to byla vlastně taková zkouška ohněm, že to bylo pro všechny dobrý, že jsme byli zavřený prostě 5 dní spolu. A vzájemně jsme se poznávali taky, ještě jako já s mužem, a myslím si, že i pro vás to bylo, že se po dlouhý době jste někam spolu jeli. Jo, že to nebyla nějaká jako macha, jo, vyjíždíme a hrajeme. Já myslím, že to, že se to tam na tom jako emocionálně projevilo, že to bylo.